Sedmidílný seriál závodů čtyřkolek, takzvané cross country pořádané Autoklubem České republiky, jde do finiše. Účastníky, mezi kterými je i místní nadšenec Václav Hucl, čekají už jen poslední dva podniky. V průběžném pořadí je náš závodník hájící barvy kvad centra Tachov pro zatím první. Mám ještě náskok 8 bodů, ale stenčuje se to no, bohužel. Jezdec si to prý hodně zkomplikoval při závodech v Ředhošti na severu Čech, kde se mu skutečně nedařilo. Tam jsem dopadl nejhůř zatímco co se mi podařilo, protože vlastně v sobotu jsem sebral strom opět, jako v Jiníně, takže se mi vlastně rozbilo řízení, takže jsem odstoupil, skončil jsem šestý. Obdobně na tom byl Václav Hucl hned v následujícím nedělním podniku, při kterém se propadl ještě o jedno místo níž. Protože se vyskytla závoda na druhé straně řízení po tom sobotním karambolu. Závodník samozřejmě věří, že svoji porci smůly už si vybral právě v Ředhošti. Závěrečné boje v rámci seriálu jsou na programu na konci října v Sedlčanech. To je vlastně na motokrosové trati a to je vlastně konečná sezóna toho cross country. Jo. Měl jsem 25 budu náskok před tím posledním závodem, dvou závodem vlastně a už mám jenom 8, no, tak snad se to daří. Samozřejmě nás zajímalo, jak je na tom po sérii kolizí přímo závodní stroj. Je pravda, že po posledním vlastně to se předělávalo hodně, předělávalo se komplet řízení, předělávalo se tlumič na řízení, takže vlastně hodně věcí na tom podvozku se změnilo. Zatím to vypadá, že to je k lepšímu, no, tak uvidíme. Cílem Václava Hucla je po prace o celkové prvenství, kvůli případné ceně to prý ale rozhodně nedělá. Ale ten pocit, že člověk byl, že něco dokázal, že prostě jsme se tam, tam mám tam jednoho takového hodně, hodně velkého konkurenta, s kterým se fakt teď ten přitlačil na pilu jo, a jsou s ním problémy, ale je to super kámoš, takže snad, snad, snad se nám to zadaří obou, no, uvidíme. Zmiňme ještě, že místní načenece cross country účastní úplně poprvé. Startuje v kategorii pro nejsilnější stroje nad 500 kubíků. Jak to bude v příští sezóně, není zatím jasné. Tam je problém v tom, že když vlastně letos bych to vyhrál, nebo i kdybych skončil druhý, protože hůř asi už neskončím, tak bych musel postoupit do mezinárodní mistrovství republiky a tam na to, tenhle, ten stroj moc stačit asi nebude, jo? takže buď to budu muset posílit já, nebo mít mašinu, takže uvidíme.